No tak jsem netušil, že by to bylo už 50 let a že zrovna dneska je ten osudný den. Já se na to pamatuju moc dobře, protože to byl, na takovéhle věci se samozřejmě člověk vzpomíná, nezapomíná. Bylo to pro mě utkání pikantní i v tom, že to bylo ve Skotsku. Hrál jsem poprvé v životě před 100 tisícema diváků. Bohužel byla to kvalifikace na mistrovství světa, tuším. Potřebovali jsme tam neprohrát, bohužel jsme prohráli 2-1, když jsme vedli 1-0, ale jak říkám, pro mě to bylo i pikantní tím, že vlastně já v té době jsem hrál s Bohemkou druhou ligu, takže já jsem vlastně nastupoval jako druholigový hráč k tomu utkání. No, mám tam na to spoustu vzpomínek, asi by to bylo na další pořad, ale samozřejmě byl to pro mě obrovský zážitek před 100 tisícema diváků prostě hrát fotbal. Tenkrát oni měli výborné mužstvo, měli tam stopera, který se jmenoval McQueen, to byl takový strašně velký chlap, hrozně to mastil. A pak tam měli z Manchester United středního útočníka, který se jmenoval Jordan. A my, když jsme nastupovali, když jsme měli rozehrávku, tak on přišel takhle přes nás a najednou otevřel pusu a on neměl žádný zub. On byl totiž známý, že byl výborný hlavičkář. A on jak chodil těch soubojů, tak prostě ty zubů při těch hlavičkách všichni vyrazit. Takže já jsem koukal na ně jak opařený, protože jsem se pomalu nemohl ani rozběhnout. No tak národák, tak je to vrchol asi sportovce, který reprezentuje. Tak já jsem měl tu možnost vlastně reprezentovat 59krát, takže tak jsem nebyl jako třeba ostatní hráči, který už hrajou ve 20, 21, 22, ale jsem se tím prokousal asi těma svýma výkonama v Bohemce. No. To jsou vzpomínky a úspěchy, které já si myslím dlouho už tady asi nikdo nezažije. Samozřejmě, že to sleduju, dívám se, no musím říct, že jsme si trošku zkomplikovali situaci, ale nic není ztraceného. Samozřejmě držím palce, aby jsme se dostali na mistrovství světa, mistrovství Evropy, prostě všude, kde to je možný. Ale čeká nás ještě dlouhá cesta, myslím si, že momentálně nám chybí hráči, kteří by hráli v top klubech někde v Evropě. Máme hráče, kteří hrají v evropských klubech, ale ne na té vrcholné, úplně na té vrchole těch klubů, takže zkušenosti těch hráčů nám trošku chybějí.